Hi, I'm Lucille and I'm from Prague. I'm 19 years old and... Okay. Lucy, you speak good English? Can we do the interview in English language or is it difficult for you? Czech is better for me. Okay, so let's speak in Czech. Říkala jsi, že jsi z Prahy, takže ty jsi se v Praze narodila? Ne, narodila jsem se v Německu, v Mnichově. Mm-hmm. V Praze zatím jenom bydlím, ale pocházím z východních Čech. Ježiš, takže celkem hodně, hodně měst už. Jak dlouho jsi žila v Německu? 3 roky. A, takže úplně malinká, mm-hmm. takže si to asi moc nepamatuješ. Ty jsi se teďka přestěhovala do Prahy, nebo jsi tu dlouho? Ne, teďka jsem se přestěhovala do Prahy. Mm-hmm. A proč? Kvůli škole, práci nebo? Kvůli škole v září a taky kvůli práci, kvůli nějaké letní brigádě. Takže teď máte brigáda. A koukáš na porno? Koukám na porno. Baví? Jo, baví. Kolik jsi viděla filmů? To jo, hodně, to už nespočítám, ale fakt jednu dobu jsem mývala, že jsem koukala třeba každý den, pak jsem zase týden nekoukala, pak jsem zase koukala 14 dní v kuse každý den. A to koukáš sama nebo? Sama. Jaký filmy se ti líbí? Líbí se mi filmy ty romantické. Mm-hmm. Pak se mně líbí filmy, hlavně když tam je hezká herečka. Když hlavně je ta holka pro mě, když tam je hezká herečka, tak to video se mně líbí hodně. Takže vlastně si myslím, že máš šanci, ne? Takže na svůj film se asi koukneš. Jo, hezká? Určitě se podívám na svůj film. Jsem zvědavá. Dobře. To je jaký praktik? Co takhle anální sex? Baví tě? Ten jsem ještě neskoušela. Nemáme ještě zkušenost. Uh-huh. A co sperma? Polikáš? Jo, polikám. Uh-huh. Záleží taky na chuti.